Tak jak na ní zavoláme? Mikuláši, přijď k nám, za námi, tak zkusme to společně. Mikuláši, přijď k nám. Ještě jednou, to je dobrý nápad, nezdáme to úplně. Mikuláši, přijď za námi. Zase nic, tak asi půjde dobře. Tak do třetice všeho dobrého. Mikuláši, přijď za námi. Proč nehrají? Hrajte. Tak to je svatý Mikuláš se svým andělským doprovodem. Ani tentokrát z nás, svatý otče Mikuláši, nesklamal. Vyšlo ti to, jsme moc rádi. A hned na úvod se tě také zeptám, jak se daří, všechno v pohodě, nic tě netrápí, žádné lidské strasti. Lidské strasti, otče, už mě netrápí, ale trápí mě spoustu věcí. Z vrchu z nebe, když se tak dívám na tento svět, tak jsem velmi smutný z toho, co se tady děje. Vidím válku na Ukrajině, vidím, jak děti ubližují svým sourozencům, vidím, jak rodiče ubližují svým dětem a taky jsem smutný z toho, že spousta dětí dává přednost mobilnímu telefonu místo toho, aby si hráli se svými kamarády. Ale abych tady nemluvil jenom tak, z čeho jsem smutný a co se mi nelíbí, já jsem velmi šťastný, že jsem mohl přijet sem za vámi, za dětmi Břeclavi. Vás mám tady velmi rád a vidím, jak jste dobré. Já vidím každý dobrý skutek, který vy mu děláte. Vidím, jak umíte pomáhat svým sourozencům, jak se hezky chováte k některým spolužákům ve škole, jak umíte pomáhat rodičům, i když to je někdy takové složitější. A taky vidím, že máte v sobě mnoho a mnoho lásky. A z toho máme s Panem Ježíšem velikánskou radost. Tak to nás velmi těší, Mikuláši, to všechno sledujete, zpozdávání. Všechno to už bude jednou odměněno. Jsme rádi, že jsi přišel letos. Vidím tady spoustu andělů, ale tentokrát žádný další doprovod. Pokud se dobře pamatuji, tak oni s tebou přišli někteří další svatí. Svatí sice ano. Každý se mě ptá, kde jsem nechal čerta. Ale já říkám, že čerty do kostela nepatří. Je to tak, děti? A čerty nepatří ani do nebe, je to tak? Takže čerty s náma nikdy neuvidíte, ale je pravda, pane faráři, že každý rok se mnou chodí nějaký pomocník, kromě anděličků. Vzpomínáš, minulé to byl, kdo to byl děti minulé? Černé? Jak se jmenoval ten svatý?
Karlo Acutis. Karlo Acutis. No aha, faráři. Jak jsem mluvil o těch telefonech, tak on má pořád mobil v ruce, ale používá ho jenom k dobrým věcem. Nahání tam v nebi anděličky a ukazuje jim, jak se fotí s mobilem a jak se pracuje na počítači. Ale jenom dobré věci. Ale on měl, pane faráři, vzpomínal posledně takovou svoji kamarádku, ono v češtině se to jmenuje Klára a v italštině tuším vzpomínal Chiara. Chiara Luce Padano. Chiara Luce. Ta by tu snad měla být s námi dnes. No, ta by tady měla být, ale ona se vždycky schovává a já ji pak nedokážu najít. To musíme prozkoumat, jestli náhodou není někde mezi anděli. Ona totiž děti svatí, co mývají svatí? Svatozář, správně, ale svatí nemají křídla. Křídla mají jenom anděličci. Takže anděličci, ukažte, kdo má z vás křídla, hezky se mě otočte. A ten, kdo nemá křídla, tak je jasné, že bude ta naše uličnice Chiara. Otočte se, ty se otoč. A tam se někdo schovává, že? Vylez a ukáž, jestli máš křídla. Ukáž, otoč se. Děti má křídla. Tak to bude on. To je tak Chiara. Ale to si říká, že ještě nejsi úplně svatá, že jsi pouze blahoslavená, takže ještě čekáš, až to projde procesem. A jak se ti vůbec podařilo, že jsi blahoslavená? Tak já mám ráda Ježíše a žila jsem podle něho a byla jsem jako on a snažila se chovat jako on. Díky, a už jste se o něco rozdělili. A o co třeba? O čokoládu. Někdo další se o něco rozdělil? To je dobré. Já jsem třeba, když jsem chodila do školky, tak jsem nějaké svoje hráčky dávala chudým dětem a přispívala penízky s dětem do Afriky. Tak to si na správném adrese. Také máme spoustu dětí, které se zapojují do misijních dělíček a potom ty výrobky prodáváme, sbíráme korunky a posíláme na misie chudým dětem. A taky tu máme pokladničku pro Mary Meals. To je také pro chudé děti misí, aby měli na jídlo a na vzdělání. Tak to jsme rádi, že můžeme takto napodobovat. Dobré, děti, jste hodné. Máte rádi sporty? A jaké třeba hrajete sporty? Vidím tady fotbal, a poznám, co si děti myslí. Judo, vidím softball, vidím volejbal, softball, pivo, florbal, tak to ani nevím, co je. Já jsem jako malá ráda běhala, hrála tenis a plavala. Ale u plavání mě začal topit nějaký kluk a jeho maminka mu za to strašně nadávala, tak jsem se ho zastala a od té doby on se polepšil a už to nedělal. To je výborné, ale ještě bychom potřebovali vysvětlit, proč ti říkají nejenom Chiaro, ale také Luce. Co to znamená Luce? Já jsem z Itálie a v italštině Luce znamená světlo, takže jsem taková jak kdyby světluška. Ráda se usmívám, pomáhám Ježíši, takže světluška. Takže ty jsi jasná Chiara a ještě navíc světlo. Jasné světlo. No vidíme, že úplně záříš, že to svatozáří skutečně padne stejně k těm anděličkům. Děti, já se vás zeptám, kdybyste chtěli být taky světlem, takovou světluškou, která když je někde tma a oni přijdou, tak se tam rozjasní. Chtěli byste být světlem pro své kamarády a pro své rodiče a pro celý tento svět.
to vám poradím jednu věc. Když se budete na svět dívat očima Ježíše, tak on sám říká, že když se na svět budeme dívat jeho očima, tak budeme víc milovat. A kdo miluje, tak nemá rád zlo. Kdo miluje, ten rád pomáhá. A kdo miluje, tak se rád zříká věcí, aby mohl pomáhat druhým. A tak, aby jsme mohli dělat i radost, což je velmi důležité, tak bychom mohli tady naší kamarádce zaspívat jednu písničku. Já mám velmi rád, z nebe, když slyším Anděle nade mnou bdí. Umíte tady tuto písničku zaspívat? No tak si ji zaspíváme a můžete u toho ukazovat. A já se budu těšit a Kjára taky a Anděl taky. Ano? A tak si zatleskáme, protože to bylo krásné.
protože my taky rádi rozdáváme radost, tak jsme si pro vás připravili nějaké překvapení. Andělci vám za chvilku rozdají nějaké dárečky. Ano? A vy budete pamatovat na to, že radost můžete dělat i doma. Rodičům, kamarádům ve škole, starým lidem a všem, kteří to potřebují. A než si rozdáme dárky, já se zeptám, jestli by nebylo dobrý se vyfotit, protože potom všichni utečete a už já nebudu mít žádnou památku. Tak uděláme si všichni fotku. Tak pojďte. Tak, malé děti. Katka, dokud dopredu, vy ste mali ľudia. A podíváme se tam na ty foťáky, na maminky, na tatínky, tam. Tak, a teď vás poprosím, abyste opatrně sešli dolů a už přijdeme na ty dárečky. Paní učitelka dává i nálepky, jo? Ještě mě slyšíte? Já jsem totiž neslyšel. U některých jsem neslyšel, že když dostali dáreček, tak jsem neslyšel děkuji. A tak proto, abyste se naučili, jak oceňovat, když vám někdo udělá dobrý skutek a dárek, tak vždycky hlasitě poděkujeme děkuji. Takže můžeme poděkovat všichni společně na 3, 2, 1, teď. No tak to bylo slyšet až do nebe, to se mě líbilo. Svatvěče Mikuláši, jsme rádi, že také letos si nás navštívil. Někdy máme spoustu práce, ještě před tebou ještě spoustu, některé musíš navštívit, dvakrát. Tak my ti také děkujeme, takže jsi přišel, pozdravuj, všechny svaté a budeme se těšit zase na příští rok, že nás navštívíš.
můžeme udělat nějaké požehnání společné. Přijměte požehnání. Ať je Pán s vámi. Ať vás dobrý Bůh stále provází, naplně pokojem, vytrvalostí v dobrém, ať vás chrání od všeho zlého a ať vám žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Šťastnou cestou.